Nazdar lidi, tady je Nakaši a vítejte u dalšího dílu z map od vás, od fanoušků. Tak a pustíme se do toho. Jsem tady u nějaký bedny, která od sebe má repeater. Ahoj Nakaši, nebo kdokoliv jiný. Ahoj, vítej na mé mapě, první, OK? OK, jo. Takže Flint and Steel, informace a Book and Quill. A jinak ještě, jo. Dobře. Fajn, tady můžeme pustit text znovu, což udělá a zase ahoj na kaši nebo kdokoliv jiný. OK, co je tady? Ahoj, pravidla, nečítuj, hraj na survival, nič pouze sklo, pokud natáčíš na konci, prosím, slovně ohodnoť. Dobře, uřídí si hru, mapu vytvořil tomu 4, a pokud chcete vědět, jak to funguje, napište a udělám tutoriál. Tak pokud chcete vědět, jak to funguje, tak napište a on udělá tutoriál. Jo. Info. Mapa je dělena na části. Pokus se je plnit bez nápovědy. Doufám, že se ti bude líbit. Až budeš připravený, zapal nether portál a vlez do něj. OK, to snad zvládnu. Tak. Dobrý. Pro info klikni na ceduli. První úkol je lukostřelba. V truhle, která se ti právě otevřela, je luk a šíp. Zkus trefit tlačítko strávy. Pokud ti to nepůjde, prostě tam vlez a stiskně. OK. Zkusíme to trefit odsud. Dobrý. Dobrý. Musím říct, že zatím se mi líbí zpracování command blokama. Nenechal mě ani čekat na portál, až mě někam portne, ale nechal tam udělat tam proximity senzor a nechal mě přesunout hnedka, což se mi líbilo. Taky mi teďko všechno sebral. Takže command bloky zatím super. Otoď se. Luko třeba splněno. OK. OK. Tak, parkour, nejlepší nakonec. Jasně, a my můžeme ničit to sklo. Otázky, nic osobního. Bludiště, matematika, to dáš? No snad. A arena, jasně, takže když to splníme, tak to tady bude takhle hořet. Takže nás teďko čekají otázky a sklo můžu ničit. Noc, vyspí se. Dobře. OK. Co má raději na kaši? Prasata nebo slepice? Jasně, že slepice. Už jsem se trochu bál. Že mám radši prasata. Na jakém serveru na kaši hraje? Undermine nebo Undercraft? No to je jasný. Co tam bylo? Nic, dobře, OK. Dobrý, pokračujeme dál. Jak se jmenuje video vydané 4.7.2015? OK. Speciál za 50 000 odběratelů jsem totiž nevydal. Udělal jsem speciál za jednoho odběratele. Takže si myslím, že to bude tohle. Ale přiznám se, že si nepamatuju, který video jsem kolikátýho vydal, takže teď si mě málem dostal. Jakou stránku na kaši založil? Webovou? Zaplay.cz nebo zaplay.com? Samozřejmě, že zaplay.cz. A jsi v polovině, super, jsem v polovině. Co na kaši točí více? Vlogy a challenge nebo tutoriály a Undermine? Spíš tohle. Tak, další otázka. Kolik UM videí má na kaši 19.10.2015? To už je tahle mapa skoro měsíc stará. Tuším, že jich bylo 50. Ano. Odkud hraje jiné hry než Minecraft? Ze Steamu, internetu, stažené a koupené na CD.
Ale teoreticky na Steamu jsou ty hry taky stažený, protože tu hru přeci jenom musíte stáhnout, ale budu asi předpokládat, že myslíš tohle. Tak, kdy se registroval na YouTube? 12.12.2012, ne 12.2.2012 nebo 2.12.2012? No, to je... Já když jsem přibližně začal natáčet, ale když jsem zaregistroval tenhle ten účet, to je... Budu předpokládat, že správná odpověď je tohle. Myslím si to. Chyba, ne! OK, tak ještě, že tam nebyla láva. Tak. Dokončil si otázky, klikni na tlačítko. Super, otoč se. Lukas třeba splněno. A druhý úkol splněn. Tak jo. Přeci jenom si myslím, že... Jo tak, dobrý. Takže třetí úkol, bludiště pilotové. Bludiště pilotové zatím není hotové, ale asi bude. Tak... Líbí se mi, že je to takhle rovný, takže se nebudeme muset extra vracet snad. A... Tudy ne, tudy taky ne. Tak tudy, ano. Tudy cema tuhle a... Ježišmarja, teď jsem si tu trošku zasek. Ale jenom trošku. Zrovna, když jsem řekl, že se nebudu muset vracet. A, pozor, tady. Dobrý. Ještě pokračujeme. Ještě... Tady to už nejde. Tady, kudy? Tady. Tady to nejde. Tady taky ne. Jsem došel tudy. Tady to jde. Nejde. Tady to... tady to nejde. Jak je to možný? Tak tady. Ne, tak... halo? Tady? Že já vás tenhle ten typ bludiště učil. a tady to nejde? Tady to nejde? Doufám, že to není trojící bludiště. Pozor, dobrý. Tak tudy. Kudy tudy? Tudy ne, tudy. Tudy. Pryč. Pomáhat. Tak, tudy? Ne. Tudy taky ne. Tudy, a. Ah. Ale zase ne. Prčic. dobrý, zvládli jsme to. Fuj, dobrý. Úkol splněn. Super. Tak jo. Parkour nejlehčí nakonec. OK, tak to necháme nakonec a budeme pokračovat tady, což je matematika. Matematika, snad to zvládneme. Ježišmarja, co to je? OK, tak jo. Neklikej moc rychle na cedulku. Příklad. 0. 22. Jasně. Cedulky klikni. Nefunguje. Čo? OK. Tak jo. Předpokládám, že tady máme klikat na 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
krát 5 minus 10 je 0. Aha, počkat. 8 děleno 4 je 2 krát 25 je 50? Tady je taky 0. 5 krát 3 je 15. 4 minus 2 je 2. Počet na každého odběratelů krát 0 děleno 2. OK. Takže 0. 5 krát 5 je 25, minus 24 je 1. A 5 krát 50, 8 krát 50 je 400, děleno 400 má 1. 90 děleno 3 má 30. Jo, takhle, my to máme totiž u každého příkladu napsat výsledek. OK, takže 2x5 minus 10 je 0. Hotovo. Snad. Druhý úkol? Bude druhý úkol? Tady. 8 děleno 4 je 2x25 je 50. 50. A to bylo. Doufám, že to máme psát nahoru? Jo, asi jo. Tak. Si vezmu těch tabulek víc, cedulek. Třetí příklad. 60 děleno 30 je 2, minus 2 je 0. Takže 0. Je to docela zajímavý a originální způsob mapy. Tak, 2 krát 2 minus 2 je 2. Takže 4 je 2. 5. 5 krát 3 je 15. 5 krát 3 je 15. Kde jsem byl teďko? Tady. Počet na každého odběratelů je 68 200 něco. Krát 0 děleno 2 je 0, takže krát 0 je 0. Tak. Co tady? 7. 5 krát 5 je 25, minus 24 je 1. Takže 7 se rovná 1. Done. A 8 je 8 krát, jo, to je 1, tuším. 1. A poslední je 91, 3 je 30. Tak doufám, že to bude fungovat. Ha! Úkol 4 splněn. Wow, super. Naprosto skvělý. To se mi líbilo. Tak. Arena, nebo by má každý rád. OK, jdeme na to. Toto sklo prosím nenič. OK. Teleport, stůj tady. OK. Start a nejdřív se vyspí. Chce se ti spát. Smáčkni čudlík. Chce se mi spát. OK. Tak jo. Dobře. No. Jo. Dobrý. Start. Ahoj. Ahoj kucí, počkat moment, já se tady jenom takhle trošku přivobleču, abyste na mě nekoukali, na nahatýho, a no, pozabíme tady váš zástup, tak, jau. Mně se líbí, jak jsou tady pěkně ty, expi, tam je brambor, oni mi nechtějí dát brambor. Ach jo. Start. Dobrý. Tak teď jich je to tuším trochu víc, nebo jsou... Nevím.
Každopádně start a máme bramboru. Máme brambor. Tak. Tak. Úkol pátý splněn a dokonce jsme si mohli ponechat brnění a brambor. Tak a parkour. Nejlepší nakonec? No, to se uvidí. Ježišmarja. Šipky vedou tam. Šlápni na obě desky před vyspáním. Tak. A tak. Jasně, tak teď nám to sebralo. Brambor. Můj brambor. Byl hodný. Nikomu nic neudělal. Ok. Takže... Ježišmarja, to bylo skoro těsný. Tak, Ježišmarja. Ne, tohle ne. Já tyhle ty žebříkovky nemám rád. Tamhle. aha. Oh, dobrý. Tadyhle nevím, jestli se podaří. Dobře. Tady je checkpoint. Předpokládám. Ne. Prčic. Up. Dobrý. Zvládli jsme to? Tak teď. Ne. Můžu udělat tohle? Můžu. Je takhle. A můžu udělat tohle. A teď to přeskočit. Tak, OK. Já myslím, že to tady je nějaký parkour s žebříkama. Ten vyloženě nemám rád. Tak. Ne. Zdá se mi to, nebo jsou všechny ty bloky prostě jeden blok nad zemí. Fajn. Tak to uděláme takhle. Tak to uděláme takhle. Uděláme to jakž. Uděláme to... Ne, tak to musíme. Jak to samozřejmě přejít, ale chci to vyzkoušet, jestli se vydám. To takhle. Ja. Hop. Taky ne. Tak to musíme zkoušet takhle. Hop. To už to musím dát. Dobrý, zvládli jsme to. Pojď. Teď to se nepovedlo. Tak. Dobrý. Tohle to bude složitější, ale dobrý. Tak. Dobrý, a hopla. A koza tě kopla. Jak mám to udělat? Moment. Hop. Taky ne. No tak co? To mám dělat normálně. Dobře, tak. Troll. Ano. A kdybych měl kreativ, tak bych viděl tady všude ty bariéry. Gratuluji, dokončil jsi mapu. Můžeš si dát kreativ a prohlídnoucí. Omlouvám se za nepřehlednost command bloku. OK. A slevičky a zlatá místnost. Výborně. A tester na kaši. Ano, teď jsem to otestoval. Tak, můžu si dát kreativ, můžu si dát spíš... ten, trojku. Tak. Aha. Dobře. A jinak takhle. No super. Tak vzhledem k tomu, že po mně chtěl zhodnocení mapy nakonec, tak popravdě a upřímně říkám, že se mi moc líbila a že jsem si ji užil. A jsem rád, že jsem u toho parkouru nemusel strávit 2 týdny. Takže jo, já bych dal mapě 10 z 10, asi nevím. Jo, fakt se mi líbila. Jo, bylo to pro pobavení, bylo to pěkný a nebyly tam žádné chyby, byly krásně zpracované command bloky, to musím vyloženě pochválit. A samozřejmě pokud budete chtít si mapu zahrát, tak ji dávám do popisku videa. Tak jo, a ode mě to bude pro dnešek... Ježišmarja. Tak,
Jo, já jsem duchovej. Duch nakaží. Tak, ode mě to bude pro dnešek všechno. Já se s vámi... pro dnešek už rozloučím. Mějte se moc pěkně. Pokud se vám video líbilo, budu hrozně rád za nějaký ten like, popřípadě pěkný komentář. A uvidím se s váma u nějakého z dalších videí, buď z téhle série map od fanoušků, a nebo nějakého jiného videa na mém kanále. Tak se mějte moc pěkně a ahoj! Chicken.